Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Stín. Nedaleko, za rohem jen kousíček, hraje si se stínem králíček. Flope? Ano? Flope, můj stín si se mnou přišel hrát. Aha. Tady. Co? Je pryč? Pryč? Kam šel? Já ho najdu. Dobře. Aha. Už jsem ho našel, Flope. Aha. Jejda, už je zase pryč. A co kdybychom ho šli hledat? Tak, mám tě. Nenech ho zase utéct, Bingu. Je, Flope, podívej. Tohle je můj stín a tenhle je tvůj. Dělá to samé, co já? Ano. Stíny umí výborně napodobovat. Ahoj, ty mrňavý stíne. Teď už tak mrňavý není. Můj je teď taky hezky velký. A můj se zmenšuje. Já jsem úplně malinký. Tak. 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 Pojďme hrát něco jiného. Jistě. Co třeba na stínovou váhu? Jo. Budeš příšera? Musíš mě chytit a skočit na můj stín. Budu chytat tvůj stín. Ale mě nechytíš, stínová příšero! Už jdu! No tohle utekl! Tak pojď, stínová příšero! Hej! Kam se poděl můj stín? A tvůj je taky pryč. Sluníčko na nás nevidí. Pojď. Tady je. Stínová příšera. Dum, dum, da, da. Dum, dum. Mám tě. Teď jsem stínová příšera já. Jejda, blíží se stínová příšera. Chce mě dostat. Už jdu. Já si tě chytím! Dam, da, dam. Flope, tvůj stín zmizel. Je to tak. Podívej, Bingu. Páni, to je ale velikánský mrak. Sluníčko na nás přes ten velký mrak nevidí. Zmiz ty jeden mraku, já tě odfouknu. Dobře. Řekl bych, že to nefunguje, Bingu. Ale ještě pořád mám být stínová příšera. Myslím, že bude pršet, Bingu. No tak, Bingu, pojďme dovnitř. Ne. Chci si hrát na stínovou příšeru. Rychle, dovnitř. Ne, já nechci. No tak, budeš mokrý. Ne. Páni, podívej se na to. Flope, můj
pořád někde je? Bude mu zima a bude celý mokrý. Tvůj stín je vždycky blízko tebe. Nemůže být venku, když ty jsi tady uvnitř. Kde je? Víš, pokud ho chceme najít, musí tě vidět světlo. Je, moje baterka! Ano, ta má v sobě spoustu světla. Chlope, podívej, tvůj stín je za tebou. Zdravím tě, stíne. Chlope, kde je můj stín? Podíváme se po něm. Já ho chci najít. Dobře. Stíne, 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 kde jsi? Stíne. Bingu. Nemůžu ho najít, Chlope. Tady. Je za tebou. Je, můj stín je tady. Přesně tak. Světlo tě teď vidí a tak ty vidíš svůj stín. Je! Juhu! Dum, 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 dum. Já jsem stínová příšera! Výborně ty, můj králičku. Ahoj! Flup a já jsme si hráli na stínovou babu. Byla to zábava. Ale když jsem měl být příšerou já, objevil se velký mrak a začalo pršet. Musel jsem nechat stín v dešti a to se mi nelíbilo, ale Flop měl baterku a když mě její světlo vidělo, našel jsem znovu svůj stín. Váš stín je vždycky s vámi, ať už jste kdekoliv, ale když vás nevidí světlo, nemůže se ukázat ani váš stín. Stíny, to je Bingův svět. A teď jsem příšera já. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Autíčka. Nedaleko, za rohem jen kousíček, hraje si s autíčkem králíček. Flope, pojď si se mnou hrát na parkování s autíčkem. Jistě. A jak se to hraje? Nejdřív jedeš. A pak? A potom uděláš... A pak... Pak. Charlie. Tady. Ty zaparkuješ to žluté. Musíš začít tady. Dobrá, tak nejdřív to bylo to. Máš bezva auto, Flope. A pak tohle. Potom. A. A jako další jede červené. Nekousej to, Charlie. Lechty, lechty, lechty. Lechty, lechty, lechty. Charlie. Zdá se, že Charlie si chce hrát taky. Je moc malý. Možná potřebujeme nějakou hru pro Charlieho. Ano. Tady máš, Charlie. Můžeš si hrát se zeleninou. Pum. Teď červené. Jdeme na to. To ne, Charlie. Auta sem a mrkev sem. To
To není auto, to je mrkev. Hop, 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 hop. Bingu, co dál? Další je modré. Jsi neřadě, Flipe. Dobře. Charlie, tam patří auta a ne brambory. Charlie se snaží zaparkovat svou bramboru. Tohle není auto, to je přeci brambora. Brambora. Podívej, Charlie, brambory patří sem. Hop. Všechno zase v pořádku? Ano. A znova. Rozhodně. Kde je moje zelené auto? Hopla. Tohle? Ale Flope, nákladňáky se na parkoviště pro auta nevejdou. Ne, to ne. Už ho mám. Charlie. Charlie, ty mi to rozbiješ. Ať jde hned pryč, Flope. Můžu ho vzít tamhle do rohu, bude si tam hrát. Dobře. Dobře, ale budu muset zůstat s ním. Ano, takže si budu moct hrát s autíčky a Charlie mi to nebude kazit. Dobře, Bingu. A kdyby jsi to rozmyslel, můžeš přijít a hrát si s námi. Já si budu hrát svou hru a Charlie si může hrát zase tu svou. Tak pojď, Charlie, půjdeme tamhle. Hotovo. Hop. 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 Tady je Bing. Našel jsem vaši bramboru. Hop. Hop. Myslím, že se mu ta hra líbí. Výborně, ty můj králičku. Ahoj, hráli jsme si s autíčky. Ale Charlie mi převrhnul garáž. A auta byla všude. To bylo ošklivé. Takže Flop si pak hrál s Charliem a já si hrál s autíčky sám. Ale samotného mě to moc nebavilo a tak jsem Charliemu přivezl jeho bramboru ve svém autě a dali jsme bramboru do hrnce. Hrát si s autíčky je zábava, ale hrát si spolu je lepší. Moc mě baví hrát si s Flopem. Hrát si spolu, to je Bingův svět. Rád si hraju s Charliem. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Žába. Nedaleko za rohem jen kousíček hraje si se Sulou Bing králíček. O,
Promiň, Flope. Pomáháme vám, zaléváme květiny. Vážně? Tady je báječná vodička. Je, co to je? Jen listy. Ne, podívej. Ahoj. Je tam velká tma. A je to tam slizké a vlhké. Flope, podívej, to je žába. Aha, ahoj, žábo. Ahoj, žabko. Hop, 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 hop. Oh, kdybych já byl malá žabka, tak bych se vás asi bál. Nechcete ji vystrašit tak, že uteče, že ne? Ne. Neboj se mě, žabko. Zůstaň tu s námi. Do toho, žabko, skoč. Je celá slizká. A podívej na její vypouklé oči. Necháme si ji. Kde? Můžeme jí postavit domek. Ano, žabí domek. Je, to by mohl být domek pro žabku. Je mě, Bingu. Jsem žabko. Proč tam nechce skočit, Flope? Dej jí chvilku. Možná se jí nelíbí domek z kyblíku, Bingu. Ale líbí. Opatrně. Podívej, už je v domečku. To je moje žába. Já jsem ji taky našla. Můžu si ji nechat, Flope? To záleží na žabce. Zůstane, pokud se jí tam bude líbit. Ale je to jen kyblík. Musíme ho trochu vylepšit. Ano, vylepšíme ho pro žabku. Co myslíš, že asi potřebuje? Oběd. Ano, doneseme jí oběd. Počkej tu, žabko. Sýr. Bingu, žáby sýr nejedí. A, možná by jí chutnalo víno. Tady, žabko. Víno. Hej, to je moje víno. Aha, prosím tě, Sůlo, může žabka dostat tvoje víno? No dobře, ale jenom dvě kuličky. Já jí dám salát. Ona nic z toho nejí. Možná má žízeň. Mléko. Víno a salát a mléko. Myslíš, že jí to bude chutnat? To nevím. Možná se potřebuje vyspat. Potřebuje postel. Bingu, přeci nemůže spát v hrnku. Ale může. No tak, je to tam hezké. Možná je jí zima. Neboj, žabko, najdem ti něco teplého a útulného. Tohle je teplé. Ano, dobře. Žabko, slyšíš? Máme pro tebe deku. Bingu! Kde je žabka? Žabko! Je pryč. Žabko, kde jsi? Žabko! Žabičko, vrať se! Ale ne. Žabko! Co se děje, Bingu? Nemůžeme najít žabku. Nelíbil se jí ten domek v kyblíku. Ale dali jsme jí všecičko. Ano. A co jste jí dali? Nějaké víno, salát a mléko k obědu. Víno a salát a mléko. Ano. Žábě. A postýlku a deku. Postel a deku? Pro žábu? Udělali jsme jí krásný žabí domeček, Flope. Je to opravdu krásný domeček, ale je krásný i pro žábu? Je mnohem lepší než její roura. Ano, vylezla ze slizké roury, pane Flope. Aha, a můžete mi ji ukázat? Podívejte! Žabko! Co to tu děláš? Udělali jsme ti přeci žabí domek. S kuličkami vína. Je tu taková tma. A vlhko. A je to tu slizké. Možná, že se jí líbí právě tohle. Tma a vlhko a taky sliz.
Víš, je to přeci žába. A tohle je její domek. Tohle je její domek. Přesně tak. A zůstane tady, Flope? Možná, že ano. Dokud tu bude tma a vlhko a sliz. Tak dobře, žabko. Fuj, mně by se tohle nelíbilo. Samozřejmě, Sulo. Protože nejsi žába. Sula je žába! Kvak, kvak, kvak. Ne, to nejsem, Bingo. Kvak, kvak. Kvak, kvak, kvak. Kvak. Ahoj. Sula a já jsme našli žabku a udělali jsme jí útulný domeček a oběd. Ale žabce se to nelíbilo a to bylo smutné. Žabka už svůj domek měla. Byl tmavý a vlhký a slizký. Pak se nám žabka ztratila, odskákala zpátky do svého domečku. Já mám doma postel a deku jen proto, protože nejsem žába. Žáby mají rády jiné věci, než mám rád já. Najít žábu, to je Bingův svět.